Ganmalovo poučení o respektu. Ganmalovo poučení o respektu. Život v osadě mezi tím ubíhal jako dříve. Celé společenství s každodenní nadějí čekalo, kdy se Rába vrátí. Nevěděli, jak daleko od vzdálených ostrovů ještě může být, a nevěděli také, zdali je vůbec živ a zdráv. Přesto se zachovávali veselou mysl, a to zejména díky jejich čaroději. Ganmal často vedl s muži a ženami či se svými žáky rozlišné debaty, hovory a diskuze. Někdy přátelské a nevýznamné, jindy poučné a podnětné. Tak jako v případě rozhovoru s Achimem, 12letým klučinou, který si přišel pro vysvětlení přísloví, před nikým se neponižuj a na nikoho se nepovyšuj. To je naše prastaré a velice moudré přísloví. Pochází ještě z dob, kdy osada nebyla a naši předci kočovali pouští. Z odkazu jejich moudrosti těžíme dodnes. Toto přísloví je o respektu nejen sebe sama, ale také o respektu druhých. A dává ti, Achime, jednoduchý návod, pokud si takový respekt chceš získat. A jak to udělat? Velice jednoduše. Usmá se Ganmal na malého chlapce, pak luskl prsty a ukázal nahoru a řekl: podívej na tohle. Achim otevřel pusu překvapení. Nad jejich hlavami se vznášel ohnivým písmem ve vzduchu napsaný nápis: respektuj ostatní a uvidíš, že sám budeš respektován. Ganmal opět luskl prsty a nápis zmizel. Pak pokračoval ve výkladu. Mnoho lidí se snaží získat respekt tím, že sází na agresivitu a sílu. Snaží se ostatní zastrašit, nahnat jim strach. Jenže takové jednání jen vrací to, co do něj vkládáme. Dle zásady oko za oko, zub za zub, se agresivní jednání setká opět a jenom s agresivní odezvou. Moudrý člověk rozdává podporu a ta se mu také vrací. Moudrý člověk respektuje, oceňuje a uznává druhé. A také jemu se potom snad na oplátku, či snad proto, že zákon zachování energie opravdu funguje, vrací respekt a uznání. To je celý smysl. Není to složité. A je jen na tobě, jakou životní cestou se rozhodneš jít. Zdali cestou lásky, pozitivity a podpory, nebo cestou agresivity a snahy všechny ostatní zastrašit a přemoci. Ale pozor, chlapče. Život však není černobílý. A tak bohužel někdy zraňujeme také pro lásku. Tak to prostě je. A když se tak stane, pak je nutné naučit se používat umění z nejtěžších. Jaké je to umění, zeptal se chlapec. Poslouchej a zkus hádat. Byť ho máš v sobě již od kolébky, neboť každý člověk se s tímto darem narodí, stejně ho musíš celý život pěstovat. Nalézat k němu cestu stále znovu a znovu a utvrzovat se v pravdivosti jeho platnosti. Věř však starému muži, toto umění zvládají jen ti nejlepší z nejlepších, byť je tak prosté. A jaké je to tady umění? Umění boje? Zeptal se chlapec lehce netrpělivě. Ganmal zavrtěl hlavou. Mohlo by to být umění prohrávat, nebo umění milovat, nebo umění pracovat na sobě? To není špatné. Vše, co jsi řekl, má svůj smysl a velkou hodnotu v životě. Velmi velkou. To umění, o kterém jsem hovořil, je však ještě více, je však ještě výše než umění boje. Ještě více než umění pracovat na sobě. Ba co více, ještě výše než umění milovat. Jsem opravdu napnutý jak struna, řekl chlapec. Zkus ještě hádat, vyzval ho starý čaroděj.
Chlapec si zamyšleně vložil dlaň pravé ruky pod loket levé a přiložil si přitom ukazováček na rty. Toto gesto vyjadřovalo jeho usilovné mentální soustředění, ale na nic kloudného již nepřišel. Ganmal to vzal s lehkým úsměvem. Je to umění odpouštět. Odpouštět druhým, ale především odpouštět sám sobě. Ač takto vysloveno se zdá, že je to lehké, velmi lehké. V životě však uvidíš, že je daleko lehčí někoho milovat, než mu odpustit. Odpuštění úzce souvisí s částí naší duše, které říkáme svědomí. A svědomí je náš soudce, kterého jen tak neumlčíš. Nejde ho někam schovat, nejde ho překřičet, nelze ho vyhodit. Je naší součástí a neseme si ho v sobě každou vteřinu našeho života. A občas se ozve ve chvíli, kdy to nejméně potřebujeme. A to pak bolí. Je však nutno mít na paměti, že svědomí je soudce rovný a spravedlivý. Pokud nás trápí, pak proto, že je k tomu důvod. Je to mechanismus, který nás odlišuje od zvířat. A zvířata nemají svědomí. Třeba náš pes Zorin, když minule ukradl z kuchyně Paganovi kousek kuřete, měl výčitky, trápilo ho svědomí, ptal se chlapec. Ganmal se lehce pousmál. Pošetilo s tím mladého ocha. Pak si však uvědomil, že v jeho otázce byla velká moudrost a ten lehký, konejšivý úsměv nad naivní otázkou patřil vlastně jemu samotnému. Ganmal to totiž nevěděl. Věděl mnoho. Znal pravdy života, principy dobra a zla. Viděl, jak fungují lidské vztahy. Znal soustažnosti lidské duše a nadpřirozená. Uměl částečně cítit věci budoucí. A naučil se intuitivně rozeznávat věci dobré od věcí špatných. Lež od pravdy a falešnou skromnost a pokoru od té opravdové. No, to opravdu nevím, pronesl tiše. Ty to nevíš, podivil se hoch. Ty, Ganmal.